Na Smarták Hackfest 2018 se přihlásilo 7 týmů, zhruba asi z 12 škol. Tak jsme tu už druhý den a snažíme se udělat zastávku, která poskytne lidem víc informací, jako to momentálně zastávky umí. My děláme navigaci po Praze pro Pražáky. Cool. Poslední 24 hodin největší výzva byla toto dodělat do konce. Posledních 12 minut dokončete svoje projekty a blížíme se do velkého finále. Už to, že tady se mladá generace zajímá o to, co se v Praze děje a na základě dat může vytvořit nějaké pozitivní a vlastně užitečné věci, tak je to samozřejmě pozitivní a přínosné pro Prahu. Já jsem v podstatě velice vděčná, že si našli čas a trávit teda svůj tento volný čas na tom, aby pracovali na vývoji nějakých aplikací, které jsou potom možná použitelné pro to město, protože to je vlastně budoucnost pro to město. Mladí lidi se musí zajímat, co se děje v tom městě. Musíme jim dát tu příležitost, příležitost teď mají. Doufám, že se v dalších ročnících ta příležitost taky jako odzrkadlí a možná, že některé talenty pak zaměstnáme v nějakých našich strukturách, například operátor ICT. Operátor ICT pořádá pro Prahu tento hackathon ve spolupráci s asociací virtuální a rozšířené reality. Také nám velmi pomohla střední průmyslová škola na Smíchově.